Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu Do Jete. já jsem Honza Maravec, je tady se mnou Vojta Ružička. Dobrý den. A my se dneska podíváme na tu první Grand Tour sezóny, na Giro d'Italia, na ten růžový závod, Grande Partenza v Budapešti a pak před celou Itálii z Etny a ze Sicílie pořád na sever až do krásné Verony, do Amfiteátru ve Veroně, kde, kde jsme korunovali nového krále Jira J. Hindleyho, který vlastně získal za ten rok 2020 takovou odplatu a porazil jestli i Richarda Karapaze. Tentokrát si v té časovce už ten triumf nenechal vzít a je vítězem Jira, prvním australským vítězem Jira. Vojto, co říct, tak na úvod nějaké úvodní slovo k celému Jiru, k celému závodu tak bylo to Giro určitě zajímavé. Už jsme viděli i lepší, lepší závody Giro d'Italia, ale pořád to je pro mě prostě můj nejoblíbenější závod, takže já jsem se ho užil. Možná i právě proto, že ten závod mám pro mě takové zvláštní kouzlo a že ho mám prostě rád, takže každopádně i ten závod byl zajímavý. Vlastně rozhodl se o růžovém trikotu až v, posled, v předposlední etapě, což v posledních letech taky nebývá úplně, úplně jisté. Často jsme už bývali svědkem toho, že po prvním týdnu bylo pomalu rozhodnuto, takže jsme měli tady zajímavý souboj a celkové pořadí, měli jsme tu spoustu pěkných příběhů, spoustu objevů, takže Giro asi splněl to, co jsem čekal od něj a ten závod celkově hodnotím, že se mi líbil a už se těším teda na další růžový závod eh, za rok, který, eh, na který se těším, ale samozřejmě do té doby nás čekají ještě další, další velké závody. No, každopádně začal bych to tím, že Movistar to dobře sabotoval celé to Giro, protože takhle eliminovat Richarda Karapaze ze, ze, dne na den v té 20. etapě, nasypat mu něco do pití, aby Richard Karapaz to Giro nevyhrál a oni měli, oni měli svoji radost a pak ještě nasypat v té čase co něco Mikelu Landovi, aby tam, aby zao špatně, ale tam už ten náskok byl větší, takže Landa nakonec to podium uhájil, ale aspoň se jim povedlo zbavit se Karapaze z toho prvního růžového trikotu, Samozřejmě, dělám si srandu, karapas, asi teda špatný den v té 20. etapě, ale budeme se tomu všemu věnovat. Pojďme se asi teď v rychlosti podívat na ten, na ten třetí týden, co se dělo, jak tam ty etapy vypadaly, protože všechno začalo pro nás absolutně fantasticky, pro české fanoušky nejtěžší etapa možná tohoto ročníku, každopádně s nejvíce nastoupanými metry, etapa ze Salo do Afriky, cestou tam stálo Mortirolo, slavné a možná nejslavnější stoupání toho letošního ročníku. No a v cíli zvedal ruce nad hlavu Honza Hirt, český vítěz etapy na Giru katapultoval se tak, udělal Guillaume Martana, katapultoval se do nejlepší desítky a ukázal, že v té že v tom posledním týdnu má skvělé nohy a že to myslí asi vážně s tím celkovým pořadím, i když v Budapešti nám tvrdil něco jiného tvrdili, že do první desítky nepůjde a že zkusí teda nějakou, ten, nějaký ten únik, tak jsem povedl nakonec obojí, povedl jsem etapové prevencí, povedl jsem i ta první desítka, takže Honza Hirt velice dobře začal ten třetí týden, na což navázal i v té etapě 17, protože šel znovu do úniku, znovu bojoval o výhru, ale nakonec to stačilo v úvozovkách jenom na třetí místo, což bylo stále dobré pro to celkové pořadí. Nicméně v úniku tam předvedl dobrou stíhací jízdu Santiago, Santiago Buitrago, který nejprve spadl, ale poté na tom závěrečném kopci se zpamatoval, přejel na posledních metrech Jísilem Rajzeho a dojel si taky pro životní prvenství Santiago, Santiago Buitrago. V tom celkovém pořadí opět to byla trojice Landa, Hindley, Karapas, která se nemohla zbavit toho druhého, jako to vypadalo víceméně po celý závod. No a s životními prvenstvími nekončíme, protože v etapě 18. zborgoval Sugana do trevisa, měli mít sprinteři poslední šanci zabojovat na tomto džiru o nějaký, o nějaký výsledek, ale skvěle spolupracující u nich Davide Gaburo, Magnus Kort, Eduarda a fini Dries de Bond jim vyfoukl tu šanci a Dries de Bond v tom sprintu byl nejrychlejší a dojel si také on pro životní vítězství na tomto džiru. Nicméně 19. etapa to byla etapa, která mohla být hodně zajímavá. Bylo tam stoupání na kolovrat, které ale překvapivě přineslo, neby přineslo skoro žádnou akci a byl to další den pro únik, který tady únik tady radoval skutečně většinu těch etap. Nakonec to byl Kon Bowman, který si chytře do té závěrečné zatáčky a vyhrál tady druhou etapu před Maurem Schmidtem a Alessandrem Tonelem, a celkem poradí zkoušel tam útočit Karapa, zkoušel, zkoušel, to Landa, zkoušel to i Hindley, ale opět dojeli všichni pohromadě a schylovalo se to všechno k té 20. etapě, která měla celé Giro rozhodnout. A taky, že rozhodla etapa z Beluna na Paso fedája 168 km, tři velmi náročná stoupání, Číma Kopina, Paso Pordoj, takže velmi, velmi těžká etapa, kterou nakonec vyhrál možná překvapivě ale Sandrokovi odvážným nástupem právě na Číma Kopy, na tom stoupání Paso Pordoj, kde ujel, vybral Čímu Kopy a pak dojel i na to stoupání Paso Fedája jako vítěz. Druhý ho tam pronásledoval Domen Novak, který ho tam zkoušel sjet, ale nepovedlo se to a nakonec teda se děly věci i mezi těmi celkovými favority, když vlastně když vlastně nastoupil Jay Hindley, ke kterému tam se tam ještě stal s Oniko Lenard Kemna a poprvé se dostal Richard Karapas do problému a poprvé byl Richard Karapas odpárán a byl to ten rozhodující moment Jira, protože Richardu Karapazovi úplně seklo a Jay Hindley si dojel pro ten růžový trikot a zdálo se být téměř jasné, že v té časovce by o něj přijít neměl, protože náskok více jak minuta nebo téměř minutu a půl se zdálo, že by pustit nemusel. A taky o něj nepřišel, protože Karapas nejstal v té poslední časovce jenom 7 sekund, to samozřejmě nestačilo a Jay Hindley si dojel pro vítězství na Giro d'Italia a získal tak odplatu za ten rok 2020. Tu časovku vyhrál Matteo Sobrero, také životní prvenství pro Itala, který uh, si tady získal největší vítězství své kariéry, takže velký výkon od Sobrera a potvrdil se i to celkové pořadí, kde se toho moc nestalo, Důležité tedy můžeme říct, že Honza Hirt tam uhájil to šesté místo a skoro atakoval i nějakou vyšší příčku kvůli krizi Vincenza Nebaliho, ale i tak to šesté místo musíme říct je velkým úspěchem. Druhý nejlepší výkon Čecha v historii vyrovnal tak výkon Leopolda Kajenika z roku 2015, takže můžeme poslat jenom gratulace. Tak a Vojto tady už naznačoval, že během celého jira byly strašně úspěšné úniky, protože první únik byl úspěšný už v té etapě na Etně, radoval se únik v etapě do Potenze, v, v etapě do Neapoli, pak se radoval únik v etapě do Janova, v etapě do Turína, do Koň a v tom třetím týdnu vlastně ve všech těch etapách, kromě té časovky, to byl únik, takže ve více jak polovině etap to bylo o úniku, pokud to nebyl sprint nebo časovka, a jediná etapa, kterou vyhráli těstci na celkové pořadí, byla ta etapa na Blockhouse, ta devátá, kterou vyhrál Jay Hindley a možná teda ta etapa do Turína, kde to Simon Yates vyhrál z pelotonu, ale už nebyly zde na celkové pořadí. To byly asi tak dvě mezi jezdci na celkové pořadí. Ostatní byly buď časovky, sprinty, anebo a prostě uniky. A Vojto, proč si myslíš, že ty uniky byly letos tak strašně úspěšné? možná to bylo, protože to celkové pořadí bylo docela těsné a ty týmy si prostě chtěli pošetřit ty síly na ty, na ty momenty a nechtěli se plítvat silami na tom, že budou celý den kontrolovat tempo etapy, což bylo prostě hro hrozně, náročné pro ty týmy. A Inos, který to většinou táhal jako držitel toho růžovat, jako Turichat Karapas, tak tento většinou prostě pouštěl, stejně tak to pouštěl Bahrain, a ty závodníci se nastupovali prostě až na těch posledních kopcích, neskoušel nějaké nástupy daleko před cílem, s výjimkou té etapy do Turína A i ty etapy tomu nahrávaly, byly to prostě etapy, které úniku seděly. A třeba jsme měli i vlastně dva, dvě vítěz, no vítězství v té poslední etapě rovnaté, kde to bylo i tím, že ty sprinterské týmy už měly prostě plné zuby toho náročného džira a opět tam dali šanci takhle úniku podle mě i únik, který, jak říkal Vojta, měl dost příležitostí, ten teren tomu seděl a hlavně do těch úniků chodili i poměrně silní závodníci, navíc v tom pelotonu asi nebyl úplně zájem tahat, zbojovat o tu etapu, vysilovat zbytečně třeba si ty domestiky před tu další etapou a vzhledem k tomu, že se rozhodovalo a že tam byl ten těsný, náv, těsný rozestup mezi těmi prvními třemi, tak ty týmy se asi nechtěly zbytečně vyšťavit a chtěli tam co nejdále být s těmi svými lídry. Takže tak a my se asi pojďme podívat teďka obecně na nějaké ty vítěze, lomeno poražené tohoto Jira, musíme začít asi u vítěze celého Jira J. Hindleyho a týmu Bora, protože tým Bora tady asi do puntíku splnil všechno, co naplánovali. My jsme teda typovali pravděpodobně, že to bude na velká Keldermana, tak ten nakonec byl z těch tří lídrů nejslabší, dojel v tom celkovém pořadí vlastně sedmnáctý, se stará to 1,40 minut, pak tady Manny Buchman sedmé místo, 13 minut, 19 sekund. Nakonec velmi takový nevýrazný výkon, v tom třetím týdnu už byl, vel, už byl hodně slabší, Mani Buchmann, ale byl pořád platným závodníkem, ale Jay Hindley to dokázal. A potom v roce 2020, kdy musel zkousnout tu hořkost porážky, je teď on tím vítězem Jira a teď je celá Itálie jeho a ležím u nohou. Vlastně my jsme ani den to uh, netypovali Jaya, Hindley, Jaya Hindleyho do první desítky. Nepočítali jsme s tím, že by mohl předvést to, co to je předvedl v roce 2020. Vlastně ani jsme neměli žádné mocné znaky letos, protože loňská sezóna se mu hrubě nepovedla letos má páté místo z Adriatika, to byl takový jediný náznak toho, že by mohl tady skutečně být, být dobrý, ale nepočítali jsme s tím a čekali jsme právě, to bude na velká Kaldermana. Nicméně jsme konstatovali jsme, že Bora má silný tým, který je ale hodně nevyrovnaný, který může být buď hodně silný, anebo tam může být hodně slabý, že to tam závodníci, kteří si jednou vybrou dobrý den, jednou špatný den a tady na Giro zrovna všichni ti tři jejich lídři si vybrali spíše to do, lepší žiro. Uh, rozhodně si ho vybral, lepší si vybral Jai Hindley, rozhodně se vybral i Emanuel Buchmann, který sice měl slabší ten třetí týden, ale uh, celkově myslím, že to Jiro může hodnotit kladně. A velkou Kelderman, sice to celkem poradí nebyl, ale velice platný domestik do těch kopců. A za mě klíčový muž Lenard Kemna má za sebou životní Grand Tour, životní závod, zjel to absolutně parádně. Vyhrál etapu na Etnu, ještě k tomu, takže vítězná etapa pro Boru, vítězná etapa z Etny a Lenard Kemna prostě byl naprosto nezastavitelný na tomhle Giro letal, chvíli bojoval i o ten vrchařský trikot a pak pomáhal, pak pomáhal vlastně Hindlimu a byl pro něj taky velmi důležitý domestik a byl pro něj vlastně ten klíčový člověk v té 20. etapě, kdy ho tam rozjel a odpáral vlastně Richarda Karapaze a vypustil Hindleyho do toho útoku. Takže i před Lenardem ke mnou musíme smeknout, protože ten, co předváděl na tomhle džiru, opravdu paráda. Kemna pro mě hodně důležitý muž, obzvláště v té, poslední 20, nebo v té předposlední 20. etapě, ten útok, který tam připravil, tak na to má samozřejmě velký kus práce. Tam rozjel to tempo skutečně brutální, které Karapaze úplně dostal do kolen. A když už jsme u Karapaze, jak hodnotit Inos? Asi spíše jako poražený ve finále. Bylo to, blížili jsme se asi dlouho toho, že by to mohlo být vítěz. Krátka, nemají tu etapu, ale vypadalo to dlouho, že by mohl mít ten růžový trikot. Nicméně nakonec odchází s druhým místem, což samozřejmě druhé místo na Džeru je skvělé, ale Inos, který tady vyhrál v předchozích letech jedno džero za druhým, tak asi si přijel pro další výhru, která si jim nepodařila teda získat a je z toho v úvazovkách až druhé místo. Trochu paradoxně, Rikard Karapas měl narozeniny 29. května, vlastně den po tom, co přišel ten růžový triko. Takže úplně mu Jai Hindley nedal pěkný dárek, ale i tak myslím, že Rikard Karapas ty narozeniny docela oslavil, docela oslavil s týmem, takže alespoň tak. Každopádně asi hodnotíme spíše Inos jako tým poražený nás rozhodně za mě tým poražený, přijal pro vítězství, obětoval cel, tomu celý ten zájem. si nechodili do, tě, do toho úniku, byli pořád kolem Karapaze a tvářili si jako nejsilnější tým, ale pak prostě v ten klíčový moment, když to bylo na Richardu Karapazovi, tak se to nepovedlo. Richard Karapazovi byl horší den v té poslední horské etapě a i přesto, že se snažil nabrat sekundy na Jay Hindleyho, kde to šlo a snažil se odpárat, tak prostě v ten jeden hlavní moment se to nepovedlo a Inos určitě poražený tým spíše. Uh, mě tam jako za, za moment, co v, přišlo vyjádření od týmu Inos po té 20. etapě, kdy oni vlastně řekli, my jsme nevěděli, že, to, že Karapa se cítí špatně a vydal vyjádření, že Karapas si do vysílačky řekl, ať rozhodu tempo, že se cítí dobře. Takže otázka, co se tam stalo, tam prostě musel Karapa zavit to prudké, poslední prudké pasáže a musel mu seknout až těch posledních kilometrek, protože on odpadl 10, vlastně 10 minut před cílem té etapy, a ztratil minutu a půl, takže tam mu seklo neskutečným způsobem a nevím co, zrovna z Ka Karapaz, který je spíše tím zkušenějším závodníkem, už je mu 29, tak asi trochu, trochu jsem čekal, že to, co by od něj přijít, neměla. Teď si zaskočil, že Karapazovi už, je už 29, já bych typoval třeba 26 nebo 27 maximálně. No dobře, čas nezastavíme, takže zajímavé, ale Richard Karapaz už vítězné Giro má, uvidíme, kam jeho kroky na, pravděpodobně bude lídrem na Vueltu, na Španělskou, takže uvidíme ho tam, ale pojďme ještě na ty nějaké vítězné týmy, za mě rozhodně grupama FDŽ, je poměrně často a oblíbeně kritizovaný tým grupama FDŽ, především třeba osoba Tybota Pinota, i když Tybo Pino se zvedá, ale grupama FDŽ taky, je tady máme celkem v oblibě s Vojtou, ale za tohle Giro si zaslouží asi potrženou jedničku. Arno Demar, vítěz bodovacího trikotu, k tomu tři vítězné etapy, neměl v těch sprintech vlastně konkurenci. Jednou ho porazil Dainese, jednou ho porazil Cavendish, jinak nikdo, jinak nikdo jiný. Nakonec i Attila Walter se v tom předtím týdnu zvedl, chodil si do těch úniků v té jedné etapě, tam bojoval o výhru, pak ale bohužel zabloudil v té poslední ravince, vydal se tam za Andreou za Ventrámem mimo cestu. Ignata Skonovalová z té jedné etapy byl dobře vidět a pro Demára tam ten tým pracoval, jsem se kolem něho a dovezli ho až do Verony a dovezli ho do Verony pro ten bodovací trikot, takže grupa má velký klobouk dolů, velká paráda, velmi povedené Giro. Přijeli to vlastně na, nad rámec, nad splně, splně ten úkol, s kterým si přijeli. Arno Demář řekl, že si přijel pro jednu etapu a to by mu vlastně stačilo, aby byl spokojený s tímto džirem, získal tři, získal bodovačku, takže určitě určitě solidní výkony od týmu FDJ a souhlasím s tím, že jsou to vítězové. Demar přijel, viděl, zvítězil doslova, takže takže tak, další vítězný tým za mě určitě tým Vanty, protože vítězná etapa s Benjaminem Girmajem, který v té první polovině Jira byl naprosto fantastický, bojoval i o tu bodovačku, byl tam vlastně největším vyzývatelem, pak si trošku smolně vystřelil oko tím špuntem, naštěstí to oko by nemělo být poškozené a měl by, měl by být v pořádku, takže to je jediné štěstí. Ale velká, velká škoda nakonec byl Jama Girmaje. Reintaramé tam dojel třetí v té etapě na Etnu, takže se tam chvíli držel v tom celkovém pořadí. No a pak kdo by to byl čekal, že zrovna tým Vanty dostane do nejlepší desítky dva závodníky. V nejlepší desítce dva jezdci Vanty, třeba loni by se na, by jsme si ťukali na čelo, co to je za bláznovství. A teďka Honza Hirčestý, Doméni Kopocový, ten veterán Matador, který vlastně přišel až během sezóny do týmu Vanty osmý, takže ve Vanty asi skáčou radostí, takže zboží autobus i hotel. Vanty není vítěz jenom tohle Jira, zatím jednoznačně vítěz celé té sezóny, protože předvádí neprosto neskutečné výkony od začátku roku tým s docela malým rozpočtem, který byl loni na pokraji toho vyřazení z kategorie World Tour, předvádí úplně neskutečné, neskutečné výkony. Další vítězové za mě musím zmínit i vítěz nakonec tým Bahrajn. Mikelanda byl sice předzávodní favorit na vítězství, nakonec je to z toho a třetí místo, přidal tam páté místo Pia Bilba, přidali tam i vítěznou etapu Santiago, Santiago Buitraga, takže i Bahran já hodnotím jako vítěze toho celého díra a Mikelanda vlastně po dlouhé době konečně dojel Grand uh, bez nějakého konfliktu, i když spad skončil na zemi, ale většinou se dokázal vrátit a jako vítěze musíme určitě hodnotit i tým Alpecin. Ty se možná zdálo, že byl obtočník Matěje van der Pula, který tu vyhrál etapu, vezl růžový trikot a nakonec to nebylo jenom o Matěje van der Pulovi protože etapu tu vyhrál i Dries de Bond a etapu tu vyhrál i Stefano Oldány, takže další dva závodníci a určitě povedený výkon od Alpecinu a debond na mě možná působil v tom třetím týdnu úplně nejsilněji s Alpecinu, ještě silněji než Matěje van Der Poel, takže určitě i Alpecin zajel, má za sebou parádní Giro, určitě překonali i to loňské, takže Alpecin si může hodně gratulovat. Měli růžový trikot v Budapešti nebo v tom Maďarsku, Matěje van Der Poel to tam zajel parádně, pak Stefano Oldány z Uniku, životní vítězství Dries De Bond, to samé, pak v té třetí etapě z Uniku takže Alpecin si může gratulovat, taky velmi dobrý výkon. Ještě podle mě jako vítěz, vítěze se může označit i tým Trek, vítězná etapa s Juliem Chikonem a hlavně Juan Pedro López, těch deset dní v ružovém trikotu to už mu nikdo nesebere a Udělal ze sebe prostě postavu, o které je vědět, to samé, co vlastně udělal Attila Valtrloni se sebou, že o sobě dal vědět tím rožovým trikotem, že někdo takový existuje, tak to samé udělal teď Juan Pedro López, nakonec je z toho desáté místa v celkem pořadí, takže poprvé v kariéře Juan Pedro López nakoukal do nejlepší desítky na Grand Tour, takže i Trek si myslím, že může být hodně spokojený s tímhle džírem nakonec ve výsledku. S tím já souhlasím a možná bych k tím přiřadil nakonec ještě Jumbo, protože dvě vítězné etapy Koena Boumana, celý trikot pro vrkaře, Nepovedená Grand Tour asi pro Toma Dimulana, který od sebe čekal asi i on sám něco více, ale ve finále Koen Bouman celý tým zachránil a myslím si, že Jumbo, které přijelo i třeba s tobě, jsem na celkové pořadí, které mu se nedařilo, tak právě zachránil Koen Bouman nečekaně, jedna z hvězd tohoto Jira, ale další závodníci nebo další týmy to už jsou spíše ti poražení, nebo už mě nenapadají další vyloženě úspěšné týmy jako já bych se chtěl vrátit ještě k tomu Jambu, protože nejen vlastně to s Fostom Dimulan, i sam Omen neměl vůbec dobrou, dobrou Grand Tour a zachraňovali to vlastně trojice, právě Ken Bowman, dvě vítězné etapy, vrchařský trikot, paráda. Pascal Enghorn byl hodně vidět v tom prostředním týdnu v Unicích a Chyslem Rajze to byla zase jedna z toho třetího týmu, Týdnu, kdy mu tam vlastně těsně unikla ta etapa, bojoval tam, takže i chyslem rajze, velmi pěkný výkon, ale souhlasím s tím, že jestli tady hledat ještě nějakého vítěze, tak by to šlo celkem těžko. Pak je tady asi ta skupina týmu, které můžou být tak nějak něco mezi, to budou většinou ty týmy těžko říct, možná. No, tak teď jsem si naběhl, protože není koho vybrat. Takže pojďme spíš k těm poraženým týmům, už jsme říkali, že i nás asi nebude úplně spokojený. Skákat do stropu určitě nebudou asi ani v týmu UAE, protože Gaviria etapu nevyhrál. Kovy vyhrál etapu, to je taková náplast, takže UAE možná je zrovna jeden z těch týmů takový uprostřed, ale že Almeida odstoupil s covidem a odstoupil ze čtvrtého místa. Ta šance na pódium tam byla docela reálná pořád a to je asi velká škoda pro tým UAE a je to velká kaňka za tou sezónou nebo za tímhle džirem. No, škoda Almeidy, právě si myslel, že e, i on, i předtím, já jsem před o od něj čekal asi i lepší výkony, e, nakonec odstoupil teda kvůli pozitivnímu testu na COVID, což je teda škoda, ale musíme Almeida za nás asi nejvtipnější je ze tohohle žirat, skutečně se, jsme se s ním to zbavili, takže minimálně to z toho jsme měli aspoň nějakou radost. <coughs> za mě ty týmy takové e, mezi, mezi úspěšnými a neúspěšnými je tým Bike Change, kteří vyhráli tu vlastně tři etapy, jednu ze Sobrárem a dvě za Simonem Mejcem, takže ve finále to je až skoro až ten úspěšný tým, i když oni se Simonem Mejcem si pomýšleli na, třeba na pódium, takže to je asi taková kaňka, že ten tým mezi, a ten tak tým mezi je asi i tým DSM, vyhrál etapu s Dainézem, a převáděl docela dobré výkony, ale Roman Bardet vypadal tak skvěle a škoda to, že Jira nakonec nemohl dokončit. Tým, za tým mezi bych asi označil i Quickstep, vítězná etapa s Markem Cavendishem, Mauro Schmidt v jedné etapě druhý, jinak ale asi doufali možná v trošičku víc. To samé lotosu dal, etapu vyhrál Tomas Dechent, ale jinak ten výkon nic moc a třeba ještě Eolo, ti jezdili velmi pěkně, byli vidět na Lorenzo Fortunata v druhé desíce, Vincenzo Albaně, tam byl v jedné etapě třetí. EF Education Easy Post na to, jak se jim z úvodu toho závodu nedařilo a jak jsme je označovali za poražené, tak nakonec u karty celkem dobrá, celkem dobrá spruha na to deváté místo celkově, takže asi i tady se to dá vidět barvy Kofidisů, statečně hájil. vlastně Martán a to byl jediný jezdec Kofidisů, který byl v těch etapách vidět, který tam skákal a bojoval, ale nakonec z toho vyšší pozice v tom celkem pořadí nejsou. Astana taky přišli o Lopéze, přišli o Delacruze, přišli o Contiho, Vincenzo Nibali, že rok si si loučí čtvrtým místem, což je určitě parádní výkon, ale jinak ten tým zase taky nebyl úplně nějak extrémně výrazný, takže to jsou asi ty týmy mezi Otázka, jestli vybrat teda nějaký vyloženě, který je tady vyloženě zklamáním, za mě určitě Movistar, od těch jsem čekal víc. Mm, tam jsme čekali víc, nejenom od Valverdeho jsme asi čekali, nebo možná i doufali tak trochu, že Valverde se rozloučí s Girem ještě aspoň nějakou vítěznou etapu nebo nějakým lepším místem celkovém pořadí. Ale i ten celkově, celkově ten tým byl zklamání, asi nakonec nejlepší výkon převáděl v tom třetím týnu Antonio Pedrero, který si chodil do těch úniků. A třeba Ivan Ramiro Sosa, úplně neviditelný závodník a i ostatní závodníci byli neviditelní. Stejně se to dá říct o týmu Izrael. Tam jediný, kdo byl trochu víc vidět, byl Alessandro de Marky a pokud sledujete sociální sítě, tak možná Rick Zábl, díky tomu, že hodně byl aktivní na těch sociálních sítích, ale v závodě zase tak aktivní nebyl, jenom se oblék na začátku džera vlastně do modrého trikotu pro nejlepšího vrchaře, což bylo trochu zvláštní zrovna od něj, od sprintera. Ale co se týče těch dalších týmů, asi úplně spokojené ani nebyl tým AGDZR, taky tým úplně neviditelný. Jediný, kdo tady zkoušel tam třetím týdnu a bojoval etapy, byl Andrá Vendráme, ale nakonec to úspěšně. Takže tým AGDZR určitě z těch Tour týmů jedno z těch největších zklamání, že byl úplně neviditelný. A co třeba ty pro kontinentální týmy italské, jako Dronehopper, Bardiani. Říkali jsme, že EOLO se nám tady docela líbilo, ale DRONHOPR a BARDIANY, kdo z nich třeba můžeme hodnout jako zklamání nebo úspěšné, protože letos bývali jsme zvyklí na nich, možná od nich na lepší výkony než letos. EOLO, když začnu EOLEM, tak se k tomu vrátím. Vlastně si vyhrál Fortunato etapu na Zankolán letos, vlastně etapa vítězná tam nebyla, byli v těch únicích, ale taky to nebylo něco, něco takového trošku horšího, ale Diego Rosa třeba držel vlajku a poměrně vysoko dlouho bojoval o ten vrchařský trikot, takže Diego Rosa tady trošičku resuscitoval tu svoji kariéru naštěstí, takže to se mi líbilo. Bardiány anebo nebo Dron Hopper, se určitě se mě letos víc líbil, jestli Bardiány, třeba Davide Gaburo, tam bojoval v těch etapách to samé, Alessandro Tonelli, Sašo Modul se tam zapojil do nějakého sportu, mladý Filipo Zána, vlastně ten vyzývatel to byl se Halanda Johannesena, který už začíná vysrkat růžky a začíná bojovat s těmi největšími hvězdami pelotonu, tak i Filipo Zána už se tady dostával do těch úniků a tak nějak něco zkoušel a dával o sobě vědět, a dronhopper, bohužel, nejvýraznější postavy Filipa Taliany, Maty a Bajs, kteří se skákali do úniku. A jinak, Dronhopr za mě asi zklamání. Nebo z těch prokontinentálních týmů, když nepočítáme Alpecin, tak dronhopper je za mě ten nejslab, ten tady z těch tří italských ten nejslabší. Asi ano, ale s Bardiánem to bude na posledním místě hodně těsné. Ani do obou týmů jsem čekal prostě trochu větší aktivitu a právě to zachraňovat třeba Taliani, který aspoň zkoušeli vyhrát takovou tu soutěž na těch rychlostních prémích. To je asi to byl, byl finále ten jejich hlavní cíl. E, také jsme se asi rozebrali vítěz a poražené, víceméně jsme pokryli už všechny týmy, pokud se nepletu. E, takže další stránka nebo další kapitola našeho videa jsme vybrali pro vás za nás pět nejlepších momentů letošního Jira, e, které, o kterých si myslíme, že nás zaujali, že stojí za připomínku a které prostě byly těch pět nejlepších momentů, takže Honzo, co byl začnit tím prvním momentem. Určitě, určitě dám vašich pět momentů, hoďte dolů do komentáře, my na, ně budeme zvědav, my na ně jsme zvědaví, co si myslíte vy. My jsme se teda tak nějak dohodli na tom, že ten první top moment je určitě to Grande Partenza v Budapešti a v Maďarsku, že Maďarsko přihostilo vlastně skvělý úvod Jira, ta atmosféra tam byla skvělá a stále si stojím za tím, že Kemolema neměl pravdu, že start v Maďarsku byl zbytečný, ne, pro nás, jako třeba pro Čechy, to bylo absolutně parádní, dojet vlakem třeba za čtyři hodinky z Brna, luxusní Giro vlastně na dosah a určitě ta atmosféra absolutně skvělá, celé to prostředí, celý ten družový závod a všechno povedené, organizačně zabezpečené a všechno zvládnuté, což by se třeba od něčeho, co vlastně plánují Italové a Maďaři dohromady asi nečekalo, ale oni to, oni to nakonec zvládli a vylezl z toho skvělý zážitek pro všechny. Určitě to byl naprosto dobře zvládnutý. Měli jsme tam vítězství Matěje van der Pule v tom závěrečném dojezdu do Vyšegrádu. Skvělá etapa, zajímavá časovka a pak teda sprint Marka Cavendishe do uh, Belton Balton Dobrý start. Tím druhým momentem musíme teda nakonec vybrat uh, ten, uh, to vítězství Binama Girmaje, který vyhrál tu desátou etapu a nakonec teda trochu teda smolně poté musel odstoupit kvůli tomu, že si vystřelil chodím špuntem, ale Binama se tady stal prvním černářským cyklistou, který je vítězem etapy na Jiru. Takže skvělý, skvělé výkony a myslím si, že, že prostě Bidam mají ještě od ní neslyšíme naposledy. No, jako další jsme si vybrali právě tu etapu číslo 14, kde poprvé pořádně, kde přišel vlastně možná ten jediný daleko, dalekonosný útok těch jistů na celkové pořadí etapa ze Santény do Turína na 147 km. Náročná, nevyspytatelná etapa, kde to rozjela Bora, roztrhalo se to a vlastně dojeli tady spolu i Hindli s Karapazem, Nibali s nimi, Landa tady teda ztratil, to byla jediná etapa, kde Landa ztratil kromě té časovky a to byla vlastně etapa, která byla útočná, byla to totální cyklistika a strašně se nám tady ta etapa oběma líbila a vlastně asi všem, protože to byl vrchol toho druhého týdne a za nás to byla jedna z klíčových etap tohoto Jira, protože nám taky rozhodila nějak ty karty. Tam možná škoda, že Honza Hirt tady ještě ty nohy neměl tak dobré a vypadl z toho, ale nakonec to zachránil a tady ta 14. etapa s vítězstvím Simona Jejce a vším tím, co se stalo a s tím, jak se tam ten peloton roztrhl se nám ty karty, tak nám dala poměrně vel, velmi jako ten další ráz a určující ráz do toho dalšího průběhu celého závodu. Za mě, když pomenujeme nějaké naše subjektivní názory a vztahy k Honzovi Hrtovi jako českému cyklistovi, tak úplně čistě objektivně suverénně nejlepší etapa tohle Jira, prostě úplně fantazie od startu do cíle a jedna z nejlepších etap je z posledních let na Grand Tour, protože to bylo skutečně od začátku etapy až do konce se nastupovalo a bylo to skutečně skvělá etapa, ale asi už jsem naznačil, co je ten další moment a nesmíme vynechat etapu 16. do Apriky přes Mortyrolo, kde teda Honza Hirt si dělal pro životní prvenství, získal etapové prvenství a vlastně víceméně v tom třetím týdnu takhle odstartoval a začal tu svoji pouť za tím šestým místem v tom celkovém pořadí, protože od tohoto dne se jenom a jenom zlepšoval a Honza Hirt potvrdil to, že je skvělým vrchařem a že je to vrchař světového formátu, že to není jenom žádný člověk, který vyhrává menší závody, ale skutečně dokáže si zajít pro a prvenství na Giro d'Italia. No a posledním momentem za nás je ten rozhodující útok Lenarda Kemny, teda ten rozhodující útok, který připravil Lenard Kemna pro J. Hindleyho na Paso Fedaya, takže... Lenard Kemna vyhrál Giro, jsme se právě slyšeli, z dojeta, takže omlouvám se Jay Hindleymu, ale ten rozhodující útok Jay Hindliho, který mu připravil Lenard Kemna a tým Bora na paso Fedája, protože to byl moment, který vlastně rozhodl o tom vítězství a který prostě musel zaznít, protože rozhodl celý závod. Jay Hindley si prostě chytře počkal celý tři týdny na poslední tři kilometry poslední horské etapy a vyplatil se hodně hodně chytrý útok a naprosto zdrcující, protože Jay Hindley na Fedáje pokud se by překonal rekord Marka Pantányho, takže pokud si říkáte, jo, Jay Hindley vyhrál Giro, ale tak jako není tu Pogačar, není tu Roglic, není tu ani třeba Bernal, nejsou tu další závodníci, tak Jay Hindley překonal právě Marka Pantáneho na Fedáje a Mikelanda, Karapas a Jay Hindley překonali i na Santa Kataríně eh, rekord Marka Pantáneho eh, a to byla etapa, kde Markány, Marko Pantáne serval Miguela Induraj, Indurajna, takže to úplně nebyl špatný výkon, takže já myslím, že myslím si, že Hindley třeba pokud se bude takovým způsobem závodit, tak může klidně v budoucnosti konkurovat na Tour de France. Bude muset teda výrazně vylepšit časovku, protože tam ve finále, kdyby vstupoval na pozici Karapaze té poslední časovky třeba Ragulič nebo Pogačar, tak by to ještě bylo asi drama a skoro by se Hindley musel bát o ten růžový trikot, takže to bude asi muset vylepšit, ale cel celkově myslím si, že hodně, hodně, hodně silná konkurence na tomhle Giro a myslím si, že Giro Eh, Za to, asi vyhrál Hindley před Karapazem, ti dva nejsilnější, třetí nejsilnější byla skutečně a všechno to skončilo podle mě tak, jak, jak asi měla. No a na závěr se teda pojďme pobavit o tom, jak jsme to před Židem natypovali, teda spíš nenatypovali, jak jsme, se, jak jsme se netrefili. Každopádně začal bych asi tou u 25 kategorii toho mladého, jak jsme oba typli Joa Almeidu, který by to ale dokázal, kdyby neměl COVID, takže to je Juan Pedro López, takže tam jsme se ani jeden netrefili. Škoda. A pak ta vrcharská soutěž, Vojta typoval Lorenza Fortunáta, jako vítěze té vrcharské soutěže, tak Lorenzo Fortunáta se rozhodl, že se mu více líbí útok na druhou desítku v celkovém pořadí. Já jsem typnul Felixe Gála z týmu Aže Dezer a Vojta se mě tady před videem, se mě divil, jak jsem mohl jako typnul Felixe Gála, tak jsem mu oponoval tím, že Lorenzo Fortunáta do té vrchařské soutěži letos získal přesně 0 bodů, Felix Gálich získal 26, takže byl tomu aspoň blíž než Lorenzo Fortunáta, ale pořád je to nahony, nahony vzdálené. Vítězné Kenu Boumanovi, který vlastně o tom rozhodl v tom třetím týdnu, velmi skvělým výkony. A mezi těmi sprintery tam jsme oba obavěřili Matěje Pulovi, který ale dělal všechno proto, jenom aby nám tady ten typ zkazil. a to se mu podařilo. Sice teda nakonec pozbíral nějakých něco přes 100 bodů a skončil v té soutěži čtvrtý, 105 bodů, skončil čtvrtý, ale dělal všechno proto, aby ty body nezbíral. A vítězem je nakonec velmi suverénně Arno Remar před Fernandem Gavirou a Markem Cavendishem můžeme si hrát, co by kdyby Biniam Germay dojížděl, protože ten by asi Demara vyzval, protože ten vypadal, že potom půjde, ale Biniam Germay se vystřelil oko, takže Arno Demar je jasný vítěz té bodovací soutěže. A pojďme na naší první desítku. Moje pohledům bylo teda Karapas Landa Almeida. Trefil jsem dva lidi z pohledu a nicméně oba na špatné místo, protože Karapas nebyl první, ale druhý, ale nebyl druhý, ale třetí. A vítězem nakonec je stal Hindley, kterého jsme nikdo netypoval. Honza o pódium byl Almeida Karapaz, Valverde. Musím říct, jako, že Valverde a Almeida nakonec asi nebyly úplně úspěšné typy, ale Honzův jediný úspěšný typ z tohohle na nakonec druhá místo Ricardo Karapaze, takže aspoň jeden bod si mohl připsat. No, no vlastně jako z já jsem v nejlepší desítce, z těch mých deseti lidí, co já jsem před Jerem typoval, tak mě tam dal právě jenom Karapas na tom druhém místě, protože já jsem pak typoval čtvrtý Jejc, nedojel, pátý López, nedojel, šestý Bardet, nedojel, sedmý Fos, neudělal vůbec nic, osmý Čikone, šel nakonec po vrcharském trikotu a po etapě, devátý Martán, dělal Guillaume Martana, ale nakonec neúspěšně a desátý Atila prostě se zvedla až ve třetím týdnu, do té doby tam vozil Arno Demára do kupsu asi, nebo možná Arno Demár vozil jeho, nebo nevím, prostě co tam Atila Walter vymýšlel. Vojta teda netrefil v tom celkovém pořadí to, ty správné pozice Karapaza s Landou, ale zase si připsal vítězství, typnul v té, myslím tu šestou etapu, typnul vítězně Arno Demára, pak trefil vítězství s Miriam Girmaje, pak teda musíme všichni asi uznat, že Vojta trefil dobře Santiago Bojtrága v tom třetím týdnu a jeho vítězství to typnul velmi dobře a nakonec do té poslední etapy typnul i vítězně Matea Sobrera, takže si Vojta připsal čtyři body za tohle Giro a ten náš součet je od UAE Tour do Gira Vojta z těch všech závodů, co jsme typovali, to jsou všechny závody World Tour. Vojta nazbíral 13 bodů, já jsem jich nazbíral 9, takže si můžete udělat obrázek o naší úspěšnosti, která zas tak vysoká není. Ale Vojta teda vede a začíná mě utíkat, ale já se nevzdávám a budu typovat dál. Ještě nás čeká hodně typování. Každopádně já jsem třeba rád, že jsem povedl trefit Honzu Heysera první desítky. Typoval jsem na desáté místo a Milblach šestý. Typnul jsem tam ještě uh, Pia Bilba, ale jinak jsem měl taky uh, úplně neúspěšnost té první měsíce. Nicméně, pojďme na náš ještě poslední typ, co jsme typovali a to byl objev závodu. Já jsem typoval Benataleta, Honza typoval Filipa Fiorelliho můžete si udělat obrátek sami, asi jsem tady trochu úspěšnější já, ale ten objev toho díra jsem, myslím, netrefil taky, takže ani jeden nejsme úspěšní tady. Filipo Fiorelli vlastně Díra zabalil v páté etapě, pak teda vesele si závodil v Norsku, takže co k tomu říct, ale Vojta typnul Benataleta, který se dvakrát teda podíval do desítky, ale zhodli jsme se na tom, že Bentalet asi není ten hlavní objev Díra, nebo že Bentalet se nedá považovat za objev Jira, takže Vojto, kdo si myslíš podle tebe, že ten objev Jira je? Vybrali jsme tady několik kandidátů, ale já ten, který je za mě ten hlavní objev Jira a já musím asi vybrat Koena Bowmana, který vyhrál dvě etapy, vyhrál vrchásky trikot. Je to závodník, který vlastně už nepatří ani té U25 kategorie a začal být dobrý až v trochu pozdějším věku, ale i tak ho já hodnotím jako objev. Rozhodně tady držel lajku Jumbo a za mě jeden z těch hlavních hvězd letošního Jira. Teoreticky by si dal vybrat třeba Alessandro Covi, dal by si vybrat Dries de Bon, Santiago Buitrago určitě, ale možná i Alberto Dainese by si dal zahrnout do téhle kategorie. Určitě Ken Bouman, pardon, si udělal velmi dobré jméno o sobě, ale já asi na mě nej, nejlépe působil a největší jméno si u mě udělal jiný jezdec týmu Sma, a to je Heath Lemrise těmi svými výkony, hlavně v tom třetím týdnu. Ve 22 letech se, pro, se za mě prezentoval jako velmi kvalitní vrchař. Je byl tady šestý v etapě na Etnu, třetí v etapě do Janova, devátý na Koň, druhý v Lavarone a sedmý na Marmoládě na Paso Fedája. Takže on vlastně ukázal velmi dobré vrchařské schopnosti a doufám, že před chýsem je velká budoucnost a on je pro mě objev džera. A nesmíme zapomínat závodníka, který jsem i zvažoval, že bych byl jako zaměten objev Džera, Juan Pedro López, závodník, který se oblékl na no růžového trikotu a deset dní strávil v růžovém trikotu, což bychom asi s tím úplně počítali. Druhé místo na etně, první desítka s okrem pořadí, bílý trikot, takže i když ten bílý trikot asi kvůli tomu, že odstoupil Almeida, ale i tak nakonec se ho odváží právě Juan Pedro López a on je jeden z těch hlavních objevů tohoto Jira a skvělé výkony od mladého španělského závodníka. Souhlasím s ním, Juan Pedro López rozhodně si tady udělal velké jméno, takže podle mě asi máme Giro tak nějak zrekapitulované, Vojto, nebo ještě něco tě napadá? E, myslím, že jsme to zrekapitulovali docela, docela podrobně. E, za mě, abych měl takové to závěrečné slovo, už jsem říkal na začátku, Giro povedené od startu v Budapešti až teda po ty dramatické momenty na Fedáje, kde nakonec se celá rozhodlo, takže skvělý závod další, myslím, že Maurovení to vymyslel docela dobře letošní trasu a uvidíme, s čím přijde Mauroveni pro příští rok, s čím, jakou šílenost si vymyslí, nicméně letos, letos se mu to docela povedlo. Čím dál hlasitěji se mluví o možném odsunout Jira, o dva týdny posunout kvůli třeba těm alpským stoupáním, aby se dali využívat lépe, aby tam slzl ten sníh, takže uvidíme, jak tady to dopadne, tahle, tenhle ten pokus Mauraveního. Bylo by to vlastně, že Giro by končilo nějaké 2-3 týdny před Tour de France už jenom, takže to by bylo poměrně zajímavé. A ještě více by se tím zkomplikoval ten nějaký jakýkoliv možný pokus o útok na double, na double vítězství Giro Tour, který naposledy předvedl Marco Pantani v roce 98. Takže uvidíme, jak to bude, ale já se na další ružový závod těším, ale každopádně mezi růžovým závodem a dalším růžovým závodem nás čekají ještě dvě Grand Tour, čeká nás mistrovství světa a všechny další závody, Švýcarsko, Dauphine, teďka z těch nejbližších. No a hlavně teda už za měsíc Tour de France, asi ten nejsledovanější závod, Slovinci a jejich vyzývatelé, asi ten souboj posledních dvou let, Slovinci a kdo proti ním, takže uvidíme, jak to bude letos a Budeme se tomu brzy věnovat i Tour de France, budeme se věnovat Dauphiné, budeme se věnovat Švýcarsku, ale my si teďka jdeme dát asi potom tom Giro nějakou trošičku zaslouženou pauzu, aspoň na pár dní si oddejte odpočinu, protože jsme tady opravdu každý den dávali videa, takže asi se musíme pochválit, to, že jsme to zase zvládli a na Tour de France to třeba zkusíme zopakovat, takže uvidíme. Vlastně 24, etap, 24 videí během posledního měsíce, to je vlastně pro nás docela i náročné, takže Myslím si, že i vy s rádi odpočinete od nás. A zase se budeme hlásit určitě s nějakým rychlým rozborem, aspoň třeba kritéria Dauphine, rychlým rozborem závodokom Švýcarska a TAV se chystáme už na Tour de France, takže to se rychle blíží. Každopádně doufám, že se vám dílo líbilo, doufám, že se vám líbily naše rozbory. Když se, pokud máte nějakou zpětnou vazbu, tak jakoukoliv zpětnou vazbu rádi uvítáme. A napište nám, kdo se vám líbil na děru, jaké byly vaše momenty, kdo byl váš objev například. Budeme rádi všechno, co nám napíšete a uvidíme se teda za třeba za týden přibližně, možná s dalším videem, ale teď se nám teda, jako říkám, teda trochu pauzu a Na Naschledanou. Naschledanou.